Tak, takže na úplný závěr, přehled, jenom velice přehled, protože to zase přednášky o přehledu dalších formátů, tak jenom přehled toho, co můžete si představit pod slovem formát protisk. A zase historicky, a vidíme rok 84, tak se tímhle s tím myslí typicky PostScript. Na to už jste možná někde narazili, typicky když instalujete tiskárnu, tak třeba se vás to ptá, jestli chcete nainstalovat PostScriptový driver, co to je. No, PostScript je vlastně programovací jazyk pro tiskárny. Je to nic víc, nic míň. A jak to vypadá, vidíte tady na příkladu. Je potřeba ale říct, že ten programovací jazyk používá takzvanou reverzní polskou notaci, což znamená, že nejdřív tam jsou argumenty a pak je tam ta funkce, které se ty argumenty předávají, což může být trošku nezvyklé. No a tady tedy příklad v PostScriptu. Vidíme, že se nastaví font na kurýr, pak se nastaví velikost fontu, čili nějaký velikost, pak se dozvíte, že to je nastavování velikosti fontu. No a pak té tiskárně řeknete, že se má přesunout na nějaké souřadnice a pak příkazem show řeknete, že se má vypsat nějaký text v tom nastavení, které přišlo předtím. No a pak se má dokončit stránka. Zhruba takovýmhle způsobem vypadá PostScript. Takže jakmile vidíte někde nějaký soubor PS, tak to je ono. Má to jednu takovou vlastnost. Když máte delší dokument, to je znamená si třeba 200 stránek, nějakou knihu, v PostScriptu, tak ten PostScript umožňuje tyhle nastavení mít i platná jaksi globálně, pro všechny stránky a ta nastavení měnit kdekoliv. Což má jednu takovou nevýhodu. Když chcete vidět 200 stránku, 200 stránkového PostScript souboru, tak musíte začít renderovat hezky od začátku, interpretovat tady ten jazyk, až se dostanete k té stránce hezky a to zobrazit a celý to předtím zahodit. Je to trošku nešikovné, ale pro tiskárny jako to nevadí, že? Protože tiskárna prostě jede od začátku do konce. Nicméně vede to k tomu, že to, co typicky dneska najdete, když přijdete do styku s postscriptovým souborem, tak je něco, čemu se říká encapsulated postscript, což není nic jiného než PostScript, ke kterému je ještě přidán náhled, třeba v podobě bitmapového obrázku, který ukazuje, co je uvnitř toho souboru. Protože když se vezmete, že tam máte že Windows adresář a teď tam máte ty náhledy těch souborů, tak u toho PostScript souboru by ten, co dělá ty náhledy, musel ten soubor celý vytisknout, aby ho mohl zmenšit a ukázat náhled, což by bylo strašně výpočetně náročné. Proto se typicky PostScript nachází v souboru, ve kterém je vložen ještě bitmapový náhled. Takže ten náhled je to, co uvidíte, když se na to podíváte, ale pak to musíte vyrenderovat, když to třeba chcete udělat PDF-ko, abyste mohli vidět ty jednotlivé stránky. Což je taky typicky to, co se s tím PostScriptem dělá. Buď to pošlete na tiskárnu, nebo z něj vytisknete PDF-ko, se kterým se potom dá pracovat trošku lépe. No a právě PDF-ko je ten další nejrozšířenější formát pro tisk, takže ve formátu PDF máte zaručeno, že ať ten soubor zobrazíte kdekoliv nebo vytisknete, tak bude vypadat pořád stejně. No a i ten formát PDF je právě založen na PostScriptu, akorát, že v něm můžete reprezentovat celou řadu dalších objektů, jako jsou právě různé grafiky, že jo, vektorová 3D jsme viděli. Můžete tam mít JavaScript v PDF, který něco dělá, můžete mít PDF-kové formuláře a podobně. Takže těch věcí, co můžete najít v PDF, je celá řada. Můžete tam mít šifrování a takovéhle věci. No ale zase tím, že to PDF vám umožňuje všechny tyhle věci, jako třeba digitální podpisy a tak, tak zavádí vlastně zavádí závislosti na nějakým externím kontextu. Třeba abyste mohli ověřovat digitální podpisy, tak potřebujete mít nějakou certifikační autoritu. Ta asi není zabalená v PDF souboru, ta musí někde existovat, abyste to mohli ověřit a podobně. No a tím pádem se takové PDF nehodí úplně univerzálně na všechno. To, co uvidíte, když budete dělat své bakalářky, tak je požadavek na to, že máte použít něco, čemu se říká PDF-A, což je podvarianta PDF-ka určená pro archivování. No a tahle podvarianta právě říká, fajn, ale v PDF-ku použijte jenom to, co nezávisí na něčem jiným. Pokud například použijete nějaký font, tak ten font musí být vložen přímo v tom PDF-ku, aby se to dalo zobrazit za 10 let třeba,
když třeba by ten fond někde v nějakém operačním systému nebo podobně přestal existovat, tak aby to pořád vypadalo stejně. Nemůžete samozřejmě ten soubor šifrovat, protože za 10 let nemusí existovat právě ta certifikační autorita, která vám ověří, že ten podpis je ještě platný. Nesmí tam být JavaScript, protože zase za 10 let nemusí být v čem pustit a podobně. Těch verzí PDFA je zase celá řada, každá přidává něco, odebírá něco a je založena hlavně na nějaké velké verzi PDF formátu jako takového, který také prochází nějakým vývojem. No a poslední věc, kterou chci říct, že PDFA není jediná podvarianta toho formátu PDF. To je ta pro archivování, ale těch podvariant je celá řada. Například PDFX je pro výměnu tiskových dat, ať už to znamená, co chce. PDFVT je pro třeba fakturaci, protože vám to označí, že máte prostě PDFko s fakturou. Některá políčka se často mění, tak ty jsou označena. No a pak takový soubor můžete vzít, tak jak je vyrenderovaný, a jenom změnit některého části. Pak PDF-UA je podmnožina PDFka nebo specializace PDFka zaměřená na přístupnost, třeba v různých čtečkách pro slepé a podobně. A PDF-E je zase podmnožina pro inženýrské výkresy. Tam je právě ta podpora pro různé 3D vektorovou grafiku a podobně. Takže PDF je vlastně taková rodina formátů, kde je celá řada podformátů, které jsou potom zaměřený na konkrétní use case. No a pokud byste chtěli PDF soubory editovat, tak k tomu existuje software Adobe Illustrator, který edituje jednak PDF a jednak má ještě vlastní formát Adobe Illustrator, čili AI, což je nadstavba PDF, když s ním budete chtít pracovat a vlastně editovat ty soubory připravené pro tisk, tak nebo taky grafiku v tom můžete dělat, že v Adobe Illustratoru, tak nezapomeňte, že ne každý ten Adobe Illustrator má a pokud chcete, aby někdo mohl aspoň se podívat na ten soubor AI, tak musíte speciálně říct při jeho uložení, že má být kompatibilní s PDFkem, aby aspoň někdo si mohl ten obsah otevřít v PDF pro nížeči.